jednu stranu. Jeden, jsme se prostě takhle otočili, jo, zase se vracíme. No, hele, tak tady zajíždíš. Jo, a tady se to stáčí doleva. Koleje. No. No. To by se dělalo. No, tam bude odbočka. Hlavní půjde rovně a koleje půjdou mírně doleva. A my budeme chtít jít po koleji, jo? Jo. Můžeš tam podívat, jo, radši. Tam vyběhnu. Entschuldigung, porcelán gase? Porcelán gase? A to podle toho divadla? Ne, ne, vidíš, že nevím, co je. Se stočili, že jsme nějak souběžně. No, tak nějak, no. Chceš zeptat se nějaký nový. Není divadlo to nějaký... Tak popojede, Míšo, až klidně. Ono to tam vyplyne nějak. Já to budu ještě... Wizard of Oz and Waiting for Godot. Oh, I'm except I got a feeling that doprava. In this wizard, none of us have any brains.